Takže nazdar lidi, já vás zdravím od dalšího videa a po dlouhé době je tu opět Vovko. V prvé řadě bych vám chtěl docela poděkovat za ten ohlas, no ne, ono to nebyl ani ohlas, prostě za to, že jste psali ty nápady, co bych měl točit. A dneska si taky o tom něco povíme, pro co jsem se teda rozhodnul a teda. Jinak dlouho, nebo vám, no takhle, ukážu vám novinky, co jsem si udělal tady na Lokovi, tak mám full Grievous, jakoby ten hlavní set, potom mám webky, trinkety, boty, potom mám Prideful, ten neck a td. Plus mám Skygolema, za který jsem strašně moc rád, a mám nějaký nový mounty, jako třeba tohle, já nevím, Hardsteeda, Skygolema samozřejmě a Mamuta. A to je asi tak všechno, ještě tady teda mám z PvEčka Gear. No, když tak si to stopněte, můžete se na to všechno podívat, to je jenom na vás, no ale každopádně rozhodl jsem se teda, protože bych vyexplil nějakou novou postavu, nevím, jestli bude někdo mít zájem, co jsem si tak psal s Riddickem, tak tomu se expit nechce, a to docela chápu, jak teď doexpil toho Loka. Je to hnusný do expení a tak nevím ještě, jestli to budu ještě s někým expit nebo sám, ale dneska teda jenom abych tak něco natočil, abych byl trošku aspoň aktivní, tak tady máme, nebo tak máte, mám, to je jedno, video z Warlocka. Samozřejmě Destro, já si na Afli zatím netroufám, jelikož na to nemám gemy ani tak nic podobného, enchanty, prostě tam se jede do háste, že aby ty dotky prostě tíkaly, já tady mám hlavně teda mastery, intelekt všude na nasokutovaný a teda, že jo. No. Jinak konečně mi to hodilo do normálního BGčka, za což jsem prostě strašně rád. Už mě to prostě nebavilo tady chodit pořád dokola, já nevím, alterak, prostě to je šilný BGčko a málo koho to baví, takový BGčko. Což teda většinou jakoby horda prohraje. No a ta horda jako není takhle špatná, ale prostě ty lidi prostě neví, co se v daným BGčku dělá, což je fakt škoda, pak se zbytečně prohrává. Tak horda je celkem aj jako takhle oproti té alianci skill, ale prostě ty v uvozovkách taktiky na ty BGčka jsou fakt k pláči. Já bych mohl jít pro ten vozík, který je hodně dobrý, to dává hodně pointů. Musí se vlastně dopravit na tu naši bázi. Tady ten týpek je AFK, takže by neměl dělat žádný problém. Zabíjet ho nebudu, jelikož nejsem takovej prostě člověk, co útočí na bezbrané lidi, že? Ačkoliv někdy, když jsem... výborně. Jasně. 1000 lidí do mě hned. Ano, přesně. Jo, super. Aha, tak dobře, to extra nezačíná. Taky jsem docela vůl, že jsem tam šel sám. Měl jsem se někde držet se skupinkou lidí, ačkoliv teda oni jsou zase všichni v prostředku, kde by teda být jakoby neměli, měli by se spíš eskortovat ty vozíky, protože ty dávají mnohem víc pointů, než ty flagy zabraný. To teda ani nevím upřímně, jestli ty flagy dávají pointy, ale myslím si, že jo, protože tam jsou ty doly a to by dávalo smysl, že ty goldy prostě gold, jo. Takže to, a to by asi dávalo smysl, že ty flagy dávají, ale rozhodně ne tolik jako ten vozek dává fakt skvěle počet těch goldů. No, teď teda se tady vrhneme na obsazení tady tohle z toho severního, nebo jak tomu říct, prostě, no, dobré, toho bych měl mít mrtvýho. Školy jsem ho nezabil já, ale někdo jiný. No ale to nevadí. Hele, sem nám leze nějaký mage. Se pokusím sakra dohonit a Shadow Fury na něho dát. Bych měl dohonit, hop. Fear. Dotku, boom. Mrtvej. Tak. A popsuneme se dál. Jinak já mám PvE UIčko, co mám přímo na raidování, ale nemyslím si, že by to mělo nějak extrémně vadit. No, tak. Zkusíme si tady položit toho Warlocka. Takže Fear, Immolate, Kurzu. Taková moje standardní
rotace, když prostě začínám, když si někoho rozjedu. Teď tady toho varloka zkusíme. Silence od Felhuntera, dobrý. Tak, op. Tak, tady druida. To nám někdo zabil. Teď tady tohle z toho. Tak, dobré. Ale ta horda to dneska nějak vyhrává docela. Já jsem šel teď dvě BGčka předtím a ty jsem vyhrál. Oh, teď mám nějaké lagy, vůbec nevím proč. A jo, další otázka, na co bych se vás chtěl zeptat, taková druhá část, co bych měl expit? Vůbec nevím, rozhoduju se mezi variorem, priestem, šamanem, vůbec nevím, všechno jsou to dost OP klasy na 90. Prostě ten druhý, co jsem expil, tak mě nějak přestal bavit. Nevím, prostě vůbec mě to nevydrželo, ale teď tady do mě někdo začal zergovat, fuj. Zkusím to ustát, ale nevím, Warlock tady na tohle to moc dobrý není. Tady dáme těm petům stun, to jsou hrozní zmetci. To dává demiček, prase, ti peti, od toho antra. Ještě když má nějakýho prostě tamenutýho, který nějaký legendary, nebo mám prostě ne legendary, ale nějaký úplně dobrý pet, tak to je docela nářez potom. To dává i za 30k, dává to stuny, dává to úplně všechno. Jo, zkusíme položit tady toho monka. No. Silence na něho. Zkusím něco si tady popnu. A mělo by ho to teoreticky dorazit. Jo, dorazilo ho to. Teď tady zkusíme položit toho huntera. Nic. Jo, ten je taky mrtvej, dobré. Akorát mě teď zaráží docela ty lagy. Vůbec nevím, proč to laguje. Ale snad to bude dobrý a nějak se to podá. Ale měli bychom tady toho zmetka zastavit, aby to neodvezl. A teď jenom modlit, ať ho to dorazí. Jo. Chaos Bolt, ty vole, to je nejlepší spell, to je vždycky IK tady do těch lidí, co nemají, co udělají čerstvě 90. Vždycky 150k. Jako teď ne, ale prostě někdy, když prostě potkám takového člověka, tak většinou dostane insta kill, když si popnu Dark Soul. Op. Tam je další Warlock. No tak pojď. Jsem dostal Horrified, to udělal dobře tím Mortal Coilem. Teda ne Mortal Coilem, tím se tomu nadává. Jo, Mortal Coil. Horda dneska vypadá nadějně. Hodně nadějně. Tam půjdu pro toho šamana. Nic, tady je nějaký druid, ten vypadá, že má, že je čerstvá 90. Podle té helmy. Tady je Roguna, tak si vyndáme Rogunu. Tady do mě pořád jde ten pet toho Warlocka, to mě štve.
proč používat ty vole tohle, to se používá do PVEčka, no, no i když ono se to dá teoreticky použít i do PVP, ale mně se hraje teda líp s Philhunterem. Mhm. To je zmetek. To jako když si to nahodí všechny ty defenzivní cooldowny, tak ten Verloc vydrží jako šilený burst. To se musí nechat. To je mazec potom. Tady toho paláta. Ten hraje v PvEčku. Zajímavý. Kolik vedu? Oh, já jsem první, 9-1. Ty vole. Kobrak skill. No to ne, ale... Ego 100%, samozřejmě, jako vždy. No. Tady jde nějaká roguna. A škoda, že nemám... ready ten Dark Soul. To by byly... rany zase. Oh, 11 kilů. To mě baví sledovat tu tabulku. Teda teď nějací zedníci venku něco pilujou. Jestli tam bude to slyšet v tom videu, tak je půjdu normálně přetáhnout kladivem. Já se najdu ty zmetky. Jsem vletěl Priest pro plošný fír. Tak. No, vidíme tohle. No. Tvej, teď tady další paladin, pořád samý paladin, ty vole. Teď to zkusím obsadit, aby mohlo jít. Jestli ten zmetek použije nějaký plošňák. Nepoužije nic. Aha, Central Mine jsem neobsadil, to byl nějaký jiný typek. OK. Ale tohle si to vyhrajem, což je fakt super. A ještě, že to naštěstí vyšlo tohle to do videa. Já to asi půjdu bránit, protože tam by mělo jít spíš nějaký DKčko pro ten vozík, jelikož prostě tam, že ho výdrž je potřeba. Tak, tak, op. Popnem něco. Hlavně, ať ten zmetek neumí dávat, ou, burst. Ať ten zmetek neumí dávat žádný silence ani takhle, ale můj Philhunter dávat silence umí naštěstí. Ať to vyjde na ten chaos. Boom, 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 boom. Yes. To byly kryty, ty píčo. Co zkouší ten druid, ty vole? Si moc věří. To mě baví, ty vole. A je drsný ten Warlock. Ach, kolik mám kilů? 13, ty vole. A za chvíli bude BGčko u konce a hned jak to skončí, tak to půjdu nejspíš vyrenderovat a uploadnout, aby to bylo co nejdřív. Blbý lagy. Fuj. To budu muset nějak upravit. Vůbec nevím, na co to natáčím. To mám nějaký asi blbý nastavení nebo tak něco. Další styl kill. Pěkný. Co mám tady makro na Shadow Fury, že vlastně... vám to můžu ukázat. Jestli to najdu. Tady. Že to vlastně, když něco castím, tak to dá stop cast. Prostě já nevím, castím incinerate, zmáčknu tohle. Zastaví to cast a vykástí to ten Shadowborn, takže se s tím parádně stylujou killy. Hodně dobrý makro. Jsem našel někde na netu nějakých guidách na Warlocka, takže když tak si to můžete potom opsat. Zastavit si video a opsat si to, ale ty lagy už mě začínají fakt štvat. Za to se fakt omlouvám, nevím co to je. Tak, vydáme si tady toho Priesta, že? Používám Riddickovu hlášku. Kdyby tě to štvalo, tak sorry, že si někoho vyndám, ale hrozně se mi ta hláška líbí. Tak proč se nebráníš, chudáku? To jako... To lag? Jo, já tě zabiju i s lagama. Oh, nejlepší skill.
No, tak nějak se to zastavilo teď s těma pointama. Byl bych rád, kdyby to už skončilo, ta BGčka, protože kilů už mám dost. Už mě to stačí. Tohle je zabraný, nikdo tam není, takže jako sám tam zůstávat je docela v hubu. Takže já radši půjdu pomoct tady do středu, ale hele, už to zase naskakuje. Tady nějaký monk zase. Ach jo, co zkoušíš, ochu. Dostaneš stejně fíra, stejně chcípneš. Já jsem moc OP na to, abych chcípnul. Samozřejmě tady ty hlášky neberte vážně. Jo. To opravdu ne, zas takový skill za toho varloka nejsou. To je ten paladin už je štve. Pořád tady. Pet Warlock a tady je Warlock. Proč jsou takové lagy? To opravdu nevím. No nic, já to asi. No, horda vyhrála, takže já to ukončím. Děkuji, že jste zhlédli. Fakt sorry za ty lagy, vůbec nevím, co to je a ode mě to všechno zatím zdar.